už nesmíte udělat chybu. Při uvedení musí jít všechno přesně podle plánu. Ano, pane, ano, pane. Tentokrát na tom závisí váš život. Zklamejte mě a přijde trest úrovně 10. Pane! Co mi chceš? Mít žízeň, mít hrozná žízeň. Oh, ne! Mám všem dát napít. Ne, pane, ne, pane! Můj vzkaz zní makat! Luku! Oh, Sky! Oh. Poslouchejte, mám plán. Nejdřív musíme Harrisonovi sebrat pero. To jsme zařídili. Co? Jak? Máš nadané děti. Ahoj. Mohu vidět propustky? Tak, výborně. Děkuji. Jsme tu přesně. Tak kde je Harrison? Stojí tamhle. Nevypadá hrozivě. A co má s tím jeho perem? Můžete být jdeme na to. Horní kapsa. Čas je tu! Tohle místo je strašné. Ten pach. Vidíš? Dostali zprávu. Páni, jsi vážně nadaná? Ne, jděte pryč. Jen klid, my vám pomůžeme. Žádná pomoc, pán potrestá. S tím je konec, nech to na Clydovi a Rany. A co pak? To už zařídí tvá nadaná matka. Počkejte tu. Adriano, něco potřebuji. Fajn, jdeme na to. Ahoj, nové tváře. Rád vidím nějakou mládež. Lionel Carson. Trevor, moc mě těší. Tohle je Janet, má drahá žena. Ale Treve, ty můj nezbeďo. Vy jste z podzimu života? Vážně? Nový přístup. Jsme hlas mládí. Pro seniory, dáme něčemu 5hvězdičkový hodnocení a prodej je vystřelí. Vystřelí, ale v bezpečném slova smyslu. Pro čtenáře to nesmí být velký šok. Ne. Pro surfboard není ani na nebi dost hvězdiček. Lidé si ho zamilují a vy tak. Utekla. Tak ji najděte. Hned. Pan Harrison, že ano? Janet Sharpová, podzim života. Mám pár otázek. Pane Carsone, půjčíte mi pero?